a potom spadne. Když tak se držte, já vás zajistím přes... Hej, držte se toho lána, jo? Bacha, bacha. Pojďte pitlí! Pojďte pitlí! Ne, ne, dobré, dobré, ale ať se kluci tady zajistí přes to, když tak, jo? Budete táhat, jo? Pojď, bez toho lano! Dobré. No, dej ruku, ruku. Super. Ne, ne, ne. Kde? Tom.